Takže dobrý den a krásný den, s velkou ctí vás můžu přivítat u prvního oficiálního, jako, u první oficiální Let's Play série ze hry Age of History 3. A jakožto první sérii, nebo jako, je možnost to stihnout i v jednom videu, ale rád bych to jako sérii, tak jako moje první volba padla na kampaň, a to konkrétně do roku 1054 a vyženeme ty fucking muslimy, kámo, ze Španělska. Takže zvolíme si tady království León a budeme hrát za Juana 8., což jako naprosto vymyšlený týpek, což jako, kámo, Lukáši, doháje, dodělej tu hru a dodělej tam ty panovníky, tyjo. A nebo snad to nějaký moder všechno fixne, jo. Možná bych to mohl být já, ale to dost pochybuju. V království León tady není popis žádnej. Předpokládám, že tady není ani popis u tohohle scénáře. Nicméně, jako můj plán je prostě vyhnat muslimy tady odsaď. A nebudu to dál zdržovat. Koukneme se tady do nastavení mlha války, blum blum blum. To asi můžeme takhle nechat a jdeme na to. Když se koukneme takhle na armádu, máme 23 vojáků. To mělo 23. Já nevím, jak to nazývat, jako jestli divize, ale jako divize to nejsou. Ale je to 23 tisíc jednotek, tak. Protože každá jednotka je vlastně tisícovka. A máme tam teda 7 tisíc bojovníků, 5 tisíc pikenýrů, 10 tisíc lučišníků a 1000 katapultů. Bojovníci jsou, tuším, že jo, první linie, jasně, pikenýři taky, a pak lučišníci je podpora a katapult taky. Ještě jsem si myslel, že tady budou takový ty podpůrné jednotky, což tady asi nejsem jistý, jestli v téhle době už byly. Aha, bok, žádné, dobře. Jo, mám si vybrat své rivaly. Jako takhle, upřímně ty muslimské země tady jsou vhodně víc namakanější, než jsem já, takže mrkneme se tady na tenhle stát. Když si tady rozklikneme porovnat civilizace, tak jako, aha, to je dokonce nejsilnější civilizace, já jsem třetí nejsilnější. Jo. Ekonomiku mají dvojnásobnou, dokonce mají víc provincií, dobře, no, tak to není úplně dobrý. Když se koukneme tady na cápky, jasně, všichni jsou prostě vhodně silnější než já. Klasička. Já upřímně nevím, s kým se mám jako spojit, jo. Když se tady koukneme na Galicijské království, pak tady máme království Navara. Jo, tak ty mají 16 ekonomiku, 52 tisíc obyvatel. Tak ta Galicie jako asi vypadá i líp v něco, jo. Jakožto potenciální spojenec. Dokonce názor plus 12. Ještě můžeme ještě zkusit udělat obranou smlouvu, jo, to nechtějí. Takže počkej, tady budeme vylepšovat vztahy. Tady budeme vylepšovat vztahy. Portugalsku můžeme nechat bejt. Jo, tohle jsou vyloženě nepřátelé, jo, v podstatě, takže jsou slabší než já, teoreticky. Trošičku. Takže s nima si dám rivalitu. A no, máme 257 v pokladnici, jo. Já jako bych měl trošku jako zlepšit svoji ekonomiku, takže já tady můžu, když se kouknu na daňovou efektivitu, tak tam, kde mám největší populaci, jo, Burgos. Kde je sakra Burgos? Jo, tady. Což je trošku u hranic, což není příjemný zrovna, ale dobře. Takže tady trošku zlepšíme efektivitu, ale když tam je dobrá docela zrovna. Je třeba špatná. Aha, tady je nula dokonce. Tak tady to teda trošku zlepšíme. Můžeme taky něco postavit. Ekonomika. Obilnou farmu postavíme. Postavíme obilný dvě obilné farmy postavíme. To by nám taky mělo trošku zlepšit. Taky by tady mělo být, jo, to se tady, tady se nastavuje taky úroveň zdanění,
Což jako proč ne, ale zvyšuje to neklid, jo. Tak to úplně jako nechci. Údržbu armády. To asi nechám standardně, vývoj na výzkum. Teď bych mohl jako snížit, jo, ale asi to taky nechám, no. Počkej, jak moc se mi... No, to se mi o moc jako nezvýší příjem, takže to nechám bejt. No, asi už nevím, co bych tady ještě dodělával. Takže to asi nechám bejt a pustím čas a uvidíme, co se stane. Jo, Portugalsko je můj rival, dobře. A Valencia je můj rival, OK. No a pošlu tyhle vojáky, už jsem na hranici. Jo, mám nějakou misi splněnou. Maximalizace vojenské síly. Skvělé zprávy. Počkej, to znamená, že já už nemůžu jako verbovat? Asi můžu. Tak v tom případě... Počkej, tyhle tak ty jsou hodně OP, tak ty si sem dám, kámo. Takhle tři si tady dám vyrábět. Nebo verbovat. Počkáme, no, chvilku. Teoreticky můžeme obsadit tyhle a ještě Portugalce. Možná těma Portugalcema bych mohl začít, jenomže úplně jako na začátku se vám taky nechce jen tak vyhlašovat války, protože pak vás nesnáší sousední státy. Takže se asi víc vyplatí tyhle domlátit. A myslím si, že by nemusel mít tak velkou armádu, jako mám já. Tak to trošku ještě zrychlíme. Doufám, že všechno jede jenom, jak má. Vypadá to, že jo. Jo, generála tady máme docela dobrýho, to není tak špatný. Ještě se můžeme podívat, když tam najmout, jestli je tady někdo lepší. Jo, ten je lepší. Tak naverbujeme tohodle. Jo. Tak. Jo, a ještě... Jasně, tady máme výhody, ještě na to jsem úplně zapomněl. Tak tady si vylepšíme... Jo, vojenskou akademii určitě. A... Tohle taky není špatný, to vezmeme taky 150. Máme si sem poradce. A... Držba provincie. Čas stavby. Mám snížit nebo zvýšení nákladů na pracovní sílu. Jo, jasně, že to sníží naopak. Já vezmu tohodle asi. Inovační poradce. To asi bych dal... Tohodle. Je výzkum za měsíc plus 8, jo. Musím říct, že jako když kliknu na tohle, tak se měsíční... Tak jako možná... Fakt, že jo, ty vole, tak ten hodně vyskoumává borec. Tak to jo. Armádní poradce. To bych dal asi tohodle, to se mi zdá jako úplně nejlepší. I když údržba armády. A mně se líbí ta jako maximální pracovní síla, se mi líbí. Takže asi vezmu tohodle. Tak. Dobré. Takže počkáme zase nějaký čas. Jo, naverbovanou už máme, takže vlastně už jako můžeme do té války jít teoreticky. Čili... Hele, ty jsou tady docela neoblíbený, jako, takže nemají ani spojence žádný. Takže jim poškodím vztahy. Jo, to chvilku potrvá. Mohl jsem mi poslat urážku, ale na co bych plýtval diplomatickýma budama, viď? Počkej, proč se nezhoršuju? A je. Tohle jsou moji rivalové najednou. To není dobré. Ale oni rivalují i mezi sebou, což je fajn.
Tak počkej, já jim pošlu urážku a jdem na ně, vole. Šup, vyhlásit válku. A doufám, že mě nerozbijou držku, to by byl fakt průser. Tak a teďka novej soubojový systém, jo, nejsem s ním moc spokojený upřímně. Jo, ještě si zkontroluji, jak moc mě teďka nesnáší. No, všichni mě teďka docela nemají rádi. Ale to jsou muslimáci, to je v pohodě, že jo. No, jestli mi ale vyhlásí válku, tak jsem mrtvej. Takže jdeme s tím mohli vylepšovat vztahy. A s tím ale nemůžu. Valencia a tohle je slabý, možná s tím ale ještě můžu vylepšovat vztahy. No, není to zase tak slabá, ale OK. Takhle to nechám. Tak. Tady už jdou ty jejich armády. Tak uvidíme. Dobrý. To bych měl vyhrát. Jo, na pána. Jo, já mu tady rovnou zadám, že chci, aby takhle zabral všechno. Jako to, tyhle ten nový soubojový systém, nemůžu říct, že by se mi to jako naprosto líbilo, jo. Třeba občas se mi fakt tady stal už bullshit i jako. Když jsem tady, vole, naháněl borce na jejich území a oni mi mezi tím obsadili všechno moje území a já jako... Aha. Tak. Dobré, to jsme měli. Takže, klas požadavky. Vezmeme si tady všecko. Jo, nemůžu, jo, všechno. Ty vole. Tak počkej. Tady mají obilí, tady mají sýr. Počkej, proč nemůžu vzít tohle? Jo, takhle. Dobře, no, tak to vezmu takhle. Což je teda nechutná hranice, ale OK. Tak, a to bychom měli. Takže já pošlu svoje vojska semhle, takhle do prostředka. A potřebuji našetřit nějaký prachy. Jo, hele, splnil jsem nějaký mise, jo. Dobře. Vojenská dosažení limitu pluku můžeme efektivně promítat. Skvělé zprávy. Tady vám takhle naskakují úplně jakože nějaký eventy, vy si ani jich nevšimnete, což je úplně taky retardovaný docela. Ale dobře. Asi vezmu tohle. Jo, ještě teda něco jsem splnil. Nebo už jsem to odklikal. Jo, to už jsem asi... Tohle jsem ještě neodklikal. Tak. Jo, a království Navarský mi nabídlo alianci. Tady je novinka, že aliance už nejsou jako dřív, že prostě navždy. Ale jsou tady jakoby dočasně, takže trvají do roku 81. A do té doby prostě nemůžete vystoupit z ní. Což jako na jednu stranu dobrý, na jednu stranu horší, jo, ale tak. Tak to prostě je. Takže to přijmem. A docela se mi snížil příjem. To bude tím, že tady mám prostě cizince, co se tady bouří, vole, je tady neklid. Což není dobré, ale nejde nic, takže já jako můžu tady naklikat jakoby tvorbu, že jo, jádra populačního, ale ten příjem se mi teda hodně zmenšil a vojsko úplně jako rozpouštět nechci. Takže počkáme ještě nějaký čas a uvidíme, jak se to vyvrbí, no. A jak říkám, jako ty vole, když jsem tady jako v obklíčení parchantů, tak jako nechci prostě. To je tady jejich armáda, jo. 19 tisíc, tak to docela jde. Tady jsou nějaký pohyby. Ale nevím, jestli je tady válka, asi ani ne. Jo, je, hele. Je tady Andorra taky, což je super. Tak tady se to trošku řeže. Ale jsou to katolíci mezi sebou, koukám. Tak.
Já doufám, že se ten příjem zase zvětší, jako. Když to tady takhle naklikám. Jo, ono je to taky, že to jsou muslimové, že jo, já jim musím taky to skonvertovat, ty vole, to se taky bude dělat blbě. No jasný, měsíční příjem minus 30%, ale proč mi to snížilo, že jako příjem i z těch mých, vole. Co se mi nelíbí, to je jako, že je válka. Jo, takhle, ono stále si zpamatovává z války. Tu devastaci třeba ještě moc jako nechápu, jo, ale už se to trošku zlepšuje. Neagresivní smlouva, klidně. Takže to ještě trošku zrychlíme. A já se teda spíš soustředím na to, abych je konvertoval, než abych tam měl svoji populaci. Tak. Jenomže to stejně trvá, vole, strašně dlouho. Trvá 2 roky, ty jo. Hodil by se... No počkej, teď já si můžu vzít půjčku vlastně. Teď já jsem skoro zapomněl. Tak šup. Kde se vzali půjčky tady dole, že jo? Tak, vzít si půjčku. Buprásk. Tak. No, to se si teda moc nepomohl. Vlastně skoro vůbec, ale už mám příjem aspoň jedna. To je fajn. 1,1 teda, tak. No ale to, že nejsou jádra, taky snižuje příjmy, koukám. Asi celkově tu kurví ekonomiku, nebo nevím. Jo, hele, Portugalci bojují s nima, jo. Jo, tady ty mají asi alianci, koukám, OK. A ty mě mají zrovna rádi, tak do toho asi jako nevím, jestli bych měl zasahovat. Jo, hele, já můžu sformovat kastilskou korunu, jo. Tak fandím tady křesťanům, ale asi dostanou na prdel, si myslím. Uvidíme. Nechci je podceňovat. I když ty vole nemuseli být, jsou vlastně společně dva státy. To by mohli vyhrát. Příměří vypršelo. Jo, s těmahle. Dobře. Tady se na to už můžu asi vykašlat na vylepšování vztahu. Tady taky. Tak. No, tady je takový jako chvilkový období, kdy prostě máte málo peněz, ale ono se to pak zlepšuje a zlepšuje. Takže žádný strach. Tak. To je vždycky jenom fakt dočasný. Jo, Portugalsko se rozrostlo teda. Je nový věk, věk feudalismu. Je pravda, že to, než se podařilo křesťanům vyhnat muslimy, trvalo stejně strašně dlouho, takže se nemusím bát, že by to bylo nerealistické. Nebo jako, že bych byl nějak pozadu. Jo, hele, váleční taktiky, výzkum dokončen. Paráda. Ten výzkum je tady takovej taky jako zvláštní, řekněme. Škat. Jo, tohle. Je tady takovýhle technologický strom. Jo, takže se mi odemkly tady nějakých jako pár věcí.
Což jako dobře, ale jakože chápeš, co já s tím. Jo, a tady si můžu i vybírat, aha, co bude zkoumat. Tak to je dobrý. Rytní jezdec. Ha. Huh. Tak počkej, tak. Těžká pěchota. Moment, a co já teda mám teďka za vojáky? Tady mám pikeníry teda. Jo, takhle. Že bych potom rovnou skipnul na rytíře. Kušista. Mečíř. Jo, to je nějaký mečíř, vole, to je jednotka, jo, aha. Jo, tak my půjdeme do toho mečíře hned, jo. Počkej, ještě mě zajímalo, jo, když vyzkoumám tohle, jenom jestli mi tohle nebude chybět, ale asi jako ne, úplně. Možná nějaký silnej důvod a tak, ale to je asi v pohodě. Tak, dobré no. Tak jako výhodu civilizace si vezmu prachy zase. To jako není špatný. A konvertujeme tady zbytek muslimáků. Jo, tady máme tyhle bonusy taky. To je pravda. Takže já si vezmu daňovou efektivitu. Kámo je Beti? Proč mám příjem zase žádná 76? Fakt jako nepobírám. Inflace, úrok, úřeba provincie, náklady na výzkum. To je jako asi jak jsem si vybral ten jiný výzkum, tak možná proto mě to takhle zase vole okrádá, nebo já nevím. Nebo je to fakt ta inflace asi. Ale to je blbost, si myslím. No, nevím. Smrt panovníka, takže mám nového, jo, teďka. Jo. Enrique VI. Portugalcům bych vyhlásil válku, ale oni jsou v té alianci, jo. Tak bych mohl těmhle. Ty bych možná mohl dát, vole. Jo, ty dáme. Čekuj, vole. Ale pošlem jim urážku. A vlítnem na ně. Jo, oni jsou ve Valencii, ale to dáme. To je vždycky takový to před koncem. To dáme. Yes. Tady je jako taky výhoda taková, že jo, aha, oni mají 28, já mám teďka 21, no tak povoláme spojence. Tak, necháme je tam běžet. Tak, už jsme prakticky vyhráli. Jenom sice teda Navara jako si tady vole toho moc zabírá, ale OK. Neměl bych být škodnej snad. Jo, doufám, že mi teďka nenaklepou. OK, tak najednou vyhlásíme mír. Takže klás požadavky. Tohle, tohle, tohle. Tohle, tohle. Jo, tady nebudu mít prostě přístup k moři, dobře. Dobře, pobře. A nebo takhle.
možná mohl Lisabon si vzít, jo, kolik má? Tyva, ten je drahej. Co takhle? To není špatný, vole. Aha, já mám sice 23 bodů, ale je problém, když to je stojí 2,3. Jasný, chápu, v pohodě. To je prostě logika, kámo. Dobře, takže asi takhle a... Požadovat konverzi náboženství. To mě zajímalo, jestli jako ten stát asi konvertuje. Jo, hele, takhle si můžu zobrazit vítězný body, to je dobrý. To je hodně dobrý. A ten Lisabon je hodně mastnej, vole. Nebo jak to říct. Jo, tady už nám konvertovali, paráda. Takže vymáhání požadavků a je to. A rovnou je nechám konvertovat asi. Tak. Jo, jsem v mínusu, ty vole, ale to není dobré. Proč mám tak malý příjmy, kámo, neustále, vole. To je fakt otravné, ty jo. Aha, najednou jsem snížil inflaci, nevím jak. Ale OK. Jo, neagresivní slova vypršela, dobře. A najednou ty příjmy rostou zase, vole. A teď zase klesly, nebo já fakt tak, kámo, nechápu. Fakt nechápu ty příjmy, ty vole, to je pičovina. Aha, teď jdu do mínusu, kámo, proč jdu do mínusu, jako? Tak prostě snížím výzkum. A ty vole, proč rvu tolik peněz do výzkumu, ty vole? A nebo, hele, já přestanu dávat prachy na výzkum a armádu. Ta armáda sice bude mít teďka chvilku nízkou morálku, ale to se pak zase zlepší. No vidíš, vole, jak to najednou letí, tyjo. A výzkum pořád, vole, probíhá hodně pěkně. Tak. A ty Portugalce bych domlátil nejradši, ty. Budou to moji rivalové. Mečíř dokončen, paráda. Takže tím pádem, jo, jasně, to jsou jako bojovníci, takže bojovníky už můžu vyhodit. Tak, 7000 rozpustit. Tady mi umřel poradce armádní. Takže tam dáme tohle, protože chci, kámo, nízkou cenu údržby. Tohle můžu vyupgradovat. Ne, on je vyupgradovaný z nějakého důvodu sám, dobře. Tak, nejádrovou provincii vyřeším. Jo, prachy budou, hele. Někdo by namítal, že to je nemoudrý, ale ty prachy se mi fakt hodí, jako. Tak. Tohle konvertuju. A nastavím zase normální, tedy výdaje. Super.
Jo, nejvyšší soud můžu vylepšit. To rozhodně udělám, protože mi to taky zvýší příjmy docela slušně. Takže to je dobrá věcička. Vylepšení hlavního města, jo, na to nemám prachy. Ale taky by se to hodilo. Možná infrastrukturu taky vylepšit. To taky mám pocit trošku pomáhalo. Jo, taky ten průmysl možná bych taky měl začít řešit. Aliance vypršela. No, to bych možná měl obnovit, nebudu lhát. Teď bych mohl zaútočit na Portugalce, vole. Ty jsou ve válce. Jo, ale já nemám tak velkou armádu teďka, tak nic. Jo, ještě půjdem do té aliance jednou. Jo, nějaký zase soupeření, ty vole. Teď jsem na tom docela dobře. No já teda nebudu teďka verbovat a nechám to bejt a spíš se soustředím na nějakou ekonomiku. Takže třeba tady obilní farmy ještě můžu postavit někde. Jo. Tak tady to nám taky zvětší příjmy trochu. Poradce zemřel. Dáme sem tohle. A sem hledáme tohle. Jo, tady ještě můžeme něco zlepšit, takže tohle z toho. A obilnou farmu, jo, tu už teda jsem stavěl. Plodinovou farmu, tu můžu postavit jednu. Takže spíš bych se soustředil možná na to obilí. Tak. Že jsem se chtěl podívat, jaký jsem jako velký výrobce obilí. Třetí největší výrobce, jo, kdo je první, ty. Jo, to nějaký muslimáci, ty. Jsme ve válce, děláš si prdel, kámo, o tom mluvím prostě. Oni tě tady vyhodí takový malý upozorněčko, že jako, no, kdyby tě to zajímalo, tak jsi ve válce, kámo, a jako, proč jsem tady tak dojebanej, třeba. Já jako třeba, jo, aha, oni mi sem vlítli a zničili mi armádu celou, protože jsem si to ani nevšiml, kámo. Jo. Skvělý, ty vole. Takže já jsem najednou bez armády. Pecka. Takže povoláme spojence. Počkej. Já nejsem v alianci s nima, do píč. No teď už se mnou nepůjdu do aliance, když jsem ve válce. Tak co jsem v prdeli. Co když dám kapitulovat? Co se stane? Sakra. OK, takže co udělám je to, že
Výdaje na výzkum snížím úplně. Vezmu si půjčku. Kolik to bude? 37, no tak to ani nemá smysl asi. A rychle něco naverbuju, ty vole. Mečíř, ten není špatný. A já navíc nemám, kámo, děláš si prdel, tak to jsem v hajzlu. To jsem fakt v hajzlu. To je fakt kokotina, ty vole. Ty vole, to je pičovina, kámo. Ať mi někdo nevykládá, vole, že brečím, ale jako sorry, ale když si nevšimnu, že mi, vole, někdo vyhlásí válku takhle, tak to je pěkný hovno, jako. Co tady mám vůbec, jako, oblejhat tohle? Proč třeba ani nemůžu oblejhat? To potřebuji asi ještě ty pomocné jednotky, nebo nevím. Ty pičo, to je taková mrtka, kámo, to si vezmu zpátky, vole. Tak teď jsem fakt jako naštvaný na tu hru, protože jako... To mě fakt nasralo, jako. Tady, vole, vylepšíme. Máme odemknout výhodu náhodné. Tak počkej, vole. Šmejdi. Aspoň, že mi nechal Lisabon, to je dobrý. A tady jsem zrovna stavil, pokud se nemýlím. To je blbý. Ale teďka vybuduju takovou armádu, kámo. Budu šetřit jenom prachy a... Ježiši, ještě tohle z toho mi byl čert... ...dlužnej. A tady s těma budeme zlepšovat vztahy radši. Ne. Ale dobrý. To není tak... Velký nepřítel. To bychom snad mohli nějak uhrát. Doufám, že to stihnu naverbovat, než se sem dostanu, ale asi ne. Silně o tom, no jasný, jsem v hajzlu, kámo. Ty krávo. Hoši, pojďte se rychle srotit aspoň, ale to je asi k ničemu už. I když ty mečíři, vole, uvidíme, jak moc OP jsou mečíři, jo. Ale co mají oni? Jo, oni mají taky mečíře, no tak to je v prdeli. Tak to jsem v hajzlu. Tak to je vyřízený, jako. Můžu teďka, vole, nějak uzavřít. Chci říct, kapitulovat. S vámi to zkusíme, jako nemám co ztratit. OK, tak to se docela vyplatilo. Ne, že ne, ty vole. Ta kapitulace je docela OP, jako. Na agresivní smlouvu podepíšu klidně taky. Tady potřebuji hlavně se dát dokupy nějak. Tenhle ten. Tak. Jo, to je nějaký event zase.
Tak pojďte, našetříme nějaký prachy, vole. Tak pojď, vole, 500. Tak dám do údržby armády, do výzkumu zase, klasika. Teď čekuj, vole. Vytvořit novou armádu. A jdeme na to, vole. Deset mečířů. Nebo 10 000. Počkej, ale možná tu podporu jako nesmíme podceňovat. Tak ještě pikeníry. Nedostatek zlata, kámo, co to melou, vole, teď 18 si můžu dovolit, ne? Spíš lidi nemám už. Takže vytvořit armádu a uvidíme. Tak. No, není to tak velká armáda, jak jsem si představoval. Jo, pracovní sílu nemám. Manpower. Počkej, já to fakt nemůžu, jako když dám... Takhle. Můžu. Asi. Jo, ale jdu do minusu. Takže zase nebudu dávat nic do výzkumu a jedem bomby. Tak. 28 jednotek, no jako, ale to je moje původní armáda, ty vole. To je hovno, ty vole. Jako, tady nemám šanci dát Portugalce, když jsou ještě v alianci s těmahle, jako. Můžeme zkusit vlítnout na tyhle, jako. A pomstit se jim. Ale víš co, ještě předtím, vole. Proč nechtějí alianci, jo? Oni mě podvedli, oni jsou radši v alianci, vole, s Aragonským královstvím, který má jednu pojebanou provincii, ty vole. To jsou idioti. S tímhle sousedím jakž takž. No ale vyhlásím válku těmhle. Jdeme na to. Či, koho že mají tyhle v alianci, tyhle, jo? To bych mohl dát, vole, ale... Já se nejsem jistý, teda kolik měli vojáků. No bych mohl počkat, až pojet Portugalsko do války a pak jim vtrhnout do zad šmejdů. Takže fakt jako nemůžu takhle verbovat jen tak. Nedostatek zlata, jo, ona se ta cena zvětšila. Tak aspoň 30 abych měl, vole, a pak jdu bomby. Ach, ty Portugalci. Yes, Navara chce alianci. Paráda. Teďka vlítneme na tyhle šmejdy. Je mi jedno, jestli prohraju nebo ne, kámo, ale prostě chci s nima bojovat. Jo, aha, já s nima mám moc dobré vztahy. Třeba vyhlásí válku sami. O, asi ne. Tak jdeme na ně vlítnout. Šmejdi, vole.
Nechutný, vole. Pojďte do mě, vole. Parchanti. A pojďte, Navara. Kam? Co je? Co? No a je to v piči. A je to v piči. Je to v prdeli. Ach jo. Proč se mi tohle děje? Tak to je v prdeli. To je v hajzlu, vole. To je vyřízený. Když možná bychom tyhle si mohli sejmout. Kdyby se zadařilo. Tak kam jdete, vole, idioti postižený, kdybyste šli se mnou teďka dojebat tyhle, tak jsme to mohli dát. Ne, vole, my jim vlítím na území. To je to, o čem mluvím, kámo. Tak jdeme tam. Hej, oni prohráli? Ne. Jak mohli prohrát? Končím. Končím, kámo.